Takže přeju všem divákům televize Prima hezkého Silvestra a přeji všem všechno nejlepší v novém roce 2014. A buďme na sebe v příštím roce hodnější. Pomáhejme si. Starší lidem pomáhejme. Mladí lidi, nezletilé, aby už nepáchali trestnou činnost, protože to nepřináší nic dobrého, pouze zlého. Trestnou činností se můžete dostat do vězení, anebo pokud vám není ještě 18 let, tak se můžete dostat do dětských domovů. Říkám vám ze své vlastní zkušenosti, já byl děcáku 6 let od narození, že to není procházka růžovou zahradou v dětském domově, není. Na to, že své zkušenosti byl jsem, vím, co to je. A prostě, aby jsme si pomáhali navzájem, pomáhajme starším lidem, protože nevíme, kdy sami budeme potřebovat pomoc. Takže to je všechno. Pokud toto dá televize Prima do vysílání, může. Takže přeji všem hezkého Silvestra, všechno nejlepší v novém roce. Hlavně to zdraví. Tak to je všechno. Loučí se s váma Roman Frekala z Jihlavy. To je všechno, takže nashledanou. Takže apeluji opět, teda ještě dnes se loučím. Říká to i na Facebooku, Říkám na Facebooku, píšu, lidi, pomáhejme si, nejme sami, kdy budeme potřebovat pomoc. A už konečně přistojíme dělat trestnou činnost. To, že si na ty svoje půjčky nebo ty exekuce budeme dělat tak, že uděláme trestnou činnost, přepademe banku, a takový není nic dobrého, to se ještě víc horší. Vím, že není moc práce, ale prosím vás, trestnou činnosti to nedělejte, protože nepřináší to nic dobrého, pouze zlé. Takže to je všechno. Doufám, že příští rok bude lepší než tento, že budou pro lidi práce. Ty zákonodárci se konečně zbudí, budou myslet na ty druhý, nejen na sebe. Takže to je všechno. Takže opětovně se s váma loučí Roman Frekala z Jihlavy. Pokud byste měli něco k tomuto videu, klidně můžete napsat na litrac@seznam.cz. Rád zodpovím. A tímto teď hledám práci. Jakoukoliv ne trestnou činností, jak už jsem minule říkal. A na černo též ne. Protože nic dobrého to nepřinese. To je všechno. Přeji hezkého Silvestra a všechno nejlepší v novém roce. A myslíme v příštím roce i na zvířátka. Netýrejme je, nevyhazujeme z auta. To se prosím vás nedělá. Protože když hodíte se zvířetem, to jako byste hodili s člověkem. Nedělejme to. To se nedělá. Házet se zvířetama z okna, tak to se nedělá. Zvířata jsou jako lidi. Ale měli bychom se od zvířat učit. Protože zvířata, když mají hlad, pouze berou, že prostě oni zabijou se mezi sebe pouze z toho důvodu, že mají hlad.
Ne kvůli tomu, že ale já ti něco ukážu, já jsem lepší než to, jo, nebo tam jsou střílečky, ten žije v hrách, jo. A je v hrách, a v skutečnosti je to něco jiného na děti. V hrách zabijete, ono se podle žije, ale ve skutečnosti ne. Jak jinou střelíte člověka, už nehožije. To nejsou hry. Skutečnost není hra. Jo. Takže to je všechno. Jak jsem říkal, pokud by se vám toto video líbilo, klidně napište na tu mailovou adresu, se vám dá. Pokud uvěřil, ať klidně, mi to nevadí. Jo, já nejsem zlej, nejsem vulgární. Jo. Kritiku přijmu, jo, i pochvalu. Já měřím všem stejným metrem. Se mnou taky měřili stejným metrem v dětských domovech, tak já budu měřit taky. Takže to je všechno. Buďme na sebe lidi, už konečně hodní. A neničme přírodu, jo. A pomáhajme si. Takže to je všechno. Přeji hezkého Silvestra.